Mohou mít místa paměť? Co asi prožívala naše náměstí? Domy, ulice, lesy. Jaké temné příběhy mohou vypovědět? Na jaké legendy vzpomínat? Rozhodli jsme se některá taková místa navštívit a vypovědět vám jejich příběhy. Osmnáct kilometrů východně od Ostravy, v údolí řeky Olzy, spíše dnes známé jako Olše, se nachází téměř 60-tisícové město Karviná. Toto město má spousty lidí zaryté v paměti jako důlní. Ale nebylo tomu tak vždy. Karviná je hlavně městem lázeňským, s největšími jodobromovými lázněmi v Evropě. Město Karviná není původní Karviná s dvěma N. Dnešní podoba města vznikla spojením dříve samostatných měst a vesnic, a to v průběhu roku 1948. Proto má dnes město 9 částí. Písemné zmínky o územní části dnešní Karviné sahají do 13. století. V soupise desátků vzniklého okolo roku 1305 se objevuje Frýštát, Ráj, Karviná a Bertholdivilla, která je nejspíše předchůdcem Dárkova. Frýštát se na rozdíl od ostatních dnešních městských částí pyšnil ve středověku statusem města od roku 1327. Ostatní byly zřejmě jen vesnice. Jelikož je město složené z několika dříve samostatných jednotek, má také plno legend a tajemných příběhů. Proto rozdělíme dokument na dvě části, abychom si ty nejznámější a kolikrát i pravdivé legendy mohli sdělit. V první části dokumentu se budeme věnovat části Frýštát a Dárkov. Městská část Frýštát, dříve samostatné město, měl první v držení těšínský rod Piastovců. Dominantou je náměstí s radnicí, Litinovou kašnou a zámek, který byl původně dřevěný ze 14. století. Zámek má dnes empírovou podobu a je spojen chodbou s kostelem povýšení svatého kříže, který byl postaven také ve 14. století. Zámek vlastnilo mnoho majitelů, ale dnešní podobu získal díky poslednímu knížecímu rodu Larišménichů. Hrobka tohoto rodu, kdy se stávala v původní Karviné, v části Solca, dnešní Karviná doly. Ale poté, co bylo hrabětem Janem Erdmanem Larišem v roce 1776 objeveno černé uhlí a začala těžba, postupem staletí se začalo vlivem poddolování město propadat, budovy byly strženy a rodinná hrobka se rozebrala. Část rakví zůstala v původní Karviné, v kostele svatého Petra z Alcantary, a část byla přestěhována do nové hrobky, která byla postavena pod kostelem povýšení svatého kříže směrem do zámeckého parku, dnešního parku Boženy Němcové. Ze sloupů a kamenů původní hrobky se v parku vybudoval altánek, kde lidé nejen odpočívají, ale konají se zde i svatby. Když zůstaneme u hrobů a zámeckého parku, narazíme na jednu zvláštnost, a to společný hrob koní a psů rodu Larišménichů. Tento rod byl totiž známý svou loveckou vášní a z toho důvodu choval koně a lovecké psy. Svých miláčků si vážil a v zámeckém parku jim zařídil hromadné hroby. Najdeme je zde ještě dnes. Půjdete-li od zámku parkem dolů, po pravé straně narazíte na malou vyvýšeninu, na které rostou stromy. Jedná se o hrob koní a přímo na druhé straně přes trávník
se u cesty nachází další vyvýšenina. Tentokrát jde ale o hrob psů, který byl dříve označen náhrobními kameny. Ty dnes zde nenajdete, ale můžete u hrobu posedět na lavičkách, které zde byly postaveny pro návštěvníky parku, aby relaxovali pod korunami stromů. Frýštát má mnoho legend, které jsou čistě smyšlené a jiné se zakládají z velké části na pravdě. Pojďme se tedy podívat po troušku tajemna a odhalit, co je jen pohádka a co skutečnost. První, romantická i tajemná legenda, se váže ke kostelu povýšení svatého kříže. V jeho zvonici byl zvon, který měl tak krásný zvuk, jako žádný jiný široko daleko. Lidé ho milovali, ale zamilovala si ho i jedna těšínská kněžna, která jeho zvuk ze svého panství slyšela. Rozhodla se zvon odkoupit a převést ho co nejblíže k ní. To se jí povedlo, ale ráno, když měl vyzvánět, nebyl slyšet z kostela nedaleko jejího zámku, ale opět až z Frýštátu. Nikdo nevěděl, jak se dostal zpět. Přestěhován byl ještě několikrát, ale pokaždé se situace opakovala, až kněžna usoudila, že sám zvon ví, kam patří, a nechá ho tedy tam, kde je doma. V kostele povýšení svatého kříže opravdu byl a daný zvon zvonil až do první světové války, kdy byl sundán a rozstaven pro válečné účely. Další legenda tak romantická není. Vypráví o němé Anežce, která pracovala na zámku Frýštát pro kněžnu Kateřinu. Anežka byla milá, něžná, pracovitá, trpělivá, ale také velmi krásná. Zamiloval se do ní hrabě, na kterého měla kněžna spadeno, a aby mohla mít hraběte pro sebe, mladou Anežku nechala otrávit. Hraběti smrt milované dívky zlomila srdce a nikdy se již neoženil a kněžna se zase nikdy nevdala. Tento příběh je ale jen pouhou pověstí. Příběh, který ale není žádná fikce, vypráví o dívce Madlence, která, aby ochránila svou počestnost, spáchala sebevraždu skokem z okna zámku. Ve skutečnosti byla milenkou jednoho z členů rodu Larišménichů. Ona jako chudá dívka nemohla být ženou urozeného muže, protože rodina hraběte by to nikdy nedovolila. Nešťastná Madlenka tedy spáchala sebevraždu skokem z okna a mladý hrabě nedlouho poté zemřel ve věku 20 let. Onemocnil a zemřel snad ze žalu nad ztrátou milované dívky, anebo si k odchodu z tohoto světa pomohl sám. To s jistotou říci nemůžeme. Důvodem jeho smrti by podle některých vodítek měla být tuberkulóza. Ale smrt těchto mladých lidí je historickým faktem. Pro další legendu se budeme muset přenést v čase až do roku 1766, kdy proběhlo největší povstání poddaných v tomto kraji. Legenda vypráví, že mladý sedlák Ondřej Foltín byl lidmi poté, co byly zvýšeny dávky a vypsány nové robotní povinnosti, vyslán do Vídně k císařskému dvoru, aby předal stížnost na neúnosné podmínky. Marie Terezie slíbila, že záležitost prošetří, ale dokud nebude mít jistotu, že je stížnost oprávněná a nejedná se jen o vzpouru, nechává Ondřeje uvěznit. Poté, co se to lid dozvěděl, začal se bouřit. Marie Terezie vše prošetřila a roku 1775 vydala robotní patent. Ondřej, jak slíbila, je propuštěn. Co je ovšem skutečnost na tomto příběhu a co dobrodružný příběh? Faktem je, že Ondřej Foltín opravdu existoval.
opravdu se vydal za Marie Terezí, byl následně uvězněn a pak z vězení i propuštěn. Ale tím podobnost s příběhem nekončí. Díky povstání a Ondřejově návštěvě se u dvora se situací v životě poddaných setkal i mladší syn Marie Terezie Josef II. A možná právě touto událostí ovlivněn, roku 1781 ruší nevolnictví. Za dalším tajemným místem se vydáme dál od náměstí, a to až k věznici. Mezi ní a mlýnem, který zde pořád stojí, kdysi bylo popraviště, kde zemřelo mnoho lidí nejen vinných, ale i nevinných. Ve středověku se na právo moc nehledělo a nebylo výjimkou, že před právem měli větší váhu nenávist, pověrčivost lidí, finanční situace, ale též samozřejmě i společenské postavení. Nejčastějšími druhy poprav bylo nejen stětí a oběšení, ale také topení vodou nebo lámání v kole. To vše si muselo vytrpět několik desítek lidí právě na tomto místě. Místo opředené legendami je i Černý les, který je mimo historické centrum. Les se nachází v místě bývalého Rajského lesa. Dnes je součástí Karviná Mizerov. Dříve byl les nepřístupný a ukrývali se zde zbojníci. Nejvýznamnějším byl Ondráš, který bohatým bral a chudým dával. Přímo v tomto lese prý obdaroval hodnou babičku látkami ze svého pokladu a potrestal zlou a chamtivou stařenu. Ondráš je znám nejen v Karviné, ale také v Beskydech, kde se též se svými přáteli zbojníky objevoval. Ondráš tedy není jen výmysl, ale byl skutečně žijící osobou. Také zde byl spatřen přízrak v bílém plášti s kostnatýma rukama, vznášející se půl metru nad zemí. Podle legendy vyděsil šindeláře, který zde se svým synem chtěl přespat, protože potřeboval stihnout objednanou práci a nechtěl se zdržovat cestou domů. Co je na tom však pravdy, nevíme. O několik desítek let později zde sídlila protiraketová vojenská jednotka. Dnes je les volně přístupný a nachází se zde hraniční přechod do Polska. Další zajímavostí je, že zde stojí státem chráněný 200letý starý buk lesní. Je vysoký 35 metrů, obvod kmene má 25 metrů a výška koruny stromu činí 25,5 metru. Další městskou částí je Darkov, známá dnes díky lázním. V polovině 19. století zdejší panství patřilo Jiřímu Bésovi, který při pokusu nalézt uhlí narazil na pramen vody, který pod tlakem tryskal 30 metrů vysoko. Jeho osobní lékař Antonín Friedler dostal jako jediný povolení zkoumat pramen. Aby si zjištěné účinky ověřil, poslal vzorek na analýzu do Vídně, kde potvrdili daleko větší významnost léčivé vody s jedinečnou koncentrací minerálů. Tím mohla začít výstavba lázní, jejíž sezóna začala roku 1867. Zajímavostí je, že lékařem zde byl dvorní lékař císařské rodiny Wilhelm de Grée. Díky němu byl komplex lázní několikrát přestavován, modernizován a zřídil zde už neexistující dětskou léčebnu, která měla vynikající výsledky, několik lázeňských vil a dřevěnou kolonádu. Kolonáda a vily už dnes nestojí. Byl vybudován i park a kaple svaté Anny, která dodnes ale existuje. Původní budova lázní se nachází podél řeky Olzy, pak byla přestěhována do protější budovy, která dnes slouží jako domov Alzheimer. U lázní je přes řeku Olzu
postavený železobetonový most z roku 1925, který je unikátní tím, že nemá žádnou podpěru a drží jen díky obloukům. Byl jako významná architektonická památka oceněn vyrytím na zlatou pamětní minci České národní banky. A co nám říkají legendy k této městské části? V pověstech se píše, že lékař Antonín Fiedler se procházel v okolí studánky, ze které pila zvířata a lidé. Když ji ochutnal, voda byla slaná, čemuž se lékař divil. Pasáček, co zde pásl stádo, mu sdělil, že se jedná o solanku a teče tudy už od nepaměti. Jelikož byl lékař zvědavý, začal vodu zkoumat a zjistil její blahodárné účinky. Jak už víme, je to jen legenda. Pravdou ovšem je, že solanka byla objevena na přelomu 13. až 14. století. Pil ji dobytek a měl krásnou a zdravou srst a všeobecně dobře prospíval. Jelikož byla voda slaná a sůl byla tenkrát také drahá, lidé v ní i vařili, aniž by sůl museli kupovat. Ale to nejsou jediné legendy, vážící se k Darkovu. Prý zde stávala vrba s obrovským strouchnivělým a dutým kmenem, do nějž zvoník Ondráš uschoval poklad, který ukradl na zámku. Peníze se zde objevovaly jen jednou za rok poctivým lidem a vzít si trochu z toho poklad mohl jen ten, kdo na poklad hodí hlavy 7 bratří. Jinak se poklad propadne do země. Jednou se do kmene před deštěm schoval mladý pasáček. Pod nohama si všiml hromádky zlaťáků a vzpomínal na staré povídání o hlavách 7 bratrů, aby poklad dostal. Přemýšlel, až uviděl vrbu, která byla obsypaná kočičkami. Utrhl tedy 7 pupenů jako 7 hlav bratrů a po jednom je házel na poklad. Stáhl pak ruku k penězům a sebral je. Bál se, aby se mu nepropadly, ale nic se nestalo. Odnesl peníze do vesnice a jako by to udělal Ondráš, rozdělil je všem, co je potřebovali. Další legenda je o zakletém uhelném knížeti, který odpočíval v místech, kde se jednou rozhodlo o vykopání uhelné štoly. Druhý den se ale místo, kde havíři celý den předtím kopali, objevilo netknuté. Po několika dalších nepodařených pokusech se rozhodl havíř Matěj se svým synem zajít za starým mnichem a požádat jej o radu. Proč se nedaří štolu vykopat? Mnich jim vyprávěl o kletbě knížete a poradil jim, jak kletbu zlomit. Stateční havíři všechny vytyčené úkoly splnili, knížete osvobodili a druhého dne horníci vykopali velkou uhelnou žílu. Další příběh je o zloději, který chtěl ukrást večer krásného vraníka hospodáři. Když došel ke stavení, všiml si, že v domě ještě nikdo nespí. Sedl si tedy k mašteli a vyčkával, až půjdou všichni spát. Najednou se u něj objevil muž. Zeptal se, co se děje, co tam dělá. Ten mu odpověděl, že chce ukrást koně. Stejnou otázku pak položil zloděj tajemnému muži. Byl to sám ďábel a přišel si pro duši dítěte, které právě ve světnici přichází na svět. Nabídl tedy zloději, že když mu pomůže získat duši dítěte, on mu pomůže získat koně. Jediným zlodějovým úkolem bylo, aby na kýchnutí malého narozeného miminka neodpověděl pozdrav Pán Bůh. Když se ozvalo kýchnutí, zloděj bez přemýšlení ono slovo pronesl. Naštvaný ďábel jako pomstu uvěznil zloděje ve stáji, aby ho zde ráno hospodář našel. To se také druhého dne stalo. Na hospodářovu otázku, co tam dělá, zloděj vypověděl svůj záměr a to, co se mu stalo.
Po chvíli přemýšlení hospodář zloděj poděkoval za záchranu dítěte a jako odměnu mu daroval koně, po kterém zloděj tolik toužil. Další legenda se váže k bytosti jménem Mora. Údajně jde o bytost ženského pohlaví, která noc co noc chodí po okolí a moří je lidi, dokud nezemřou. Přes den měla lidskou podobu ženy nebo dívky. Jedna taková Mora napadla i ševce v Dárkově. Když bylo před půlnocí, švec během práce usnul. V tom ho napadla Mora a začala ho dusit. Aby se před smrtí uchránil, musel vydržet až do půlnoci, aby se mohl moře postavit. Když půlnoc odbyla, spatřil podivné stéblo, po kterém se ohnal nožem a rozpůlil ho. Druhého dne slyšel místní drbny povídat o záhadné smrti ševcovy sousedky, která zemřela právě této noci. Švec si tak byl jistý, že právě ona byla onou morou, která ho trápila. Legenda o moře byla naším posledním příběhem tohoto dílu. Sledujte nás proto i v jedné z příštích epizod, jelikož budeme bádat v místech, která již neexistují, a to v původní Karviné a zámku Ráj. Jsou to místa s hlubokou historií a tragickými příběhy.